Tak, dobrý večer, já jsem Jan Čindelář a já tady zastupuji organizaci Automat. Naše sdružení se snaží nějakým způsobem poukázat na takzvaný udržitelný rozvoj v Praze, ale vlastně všude v Čechách a zejména na to, jak se dá žít ve městě trošku jinak, než jsme zatím všichni byli zvyklí. To znamená upozorněním zejména na alternativní způsoby dopravy, využívání veřejného prostoru a tak dále. Ta myšlenka, která vlastně stála za vznikem naší organizace, byla, jestli se na ten veřejný prostor, na tu ulici můžeme nahlídnout trošku jinak. To znamená, každý den jdem do práce a tu ulici vnímáme pouze jako šedou oblast, nějaký transitní území, kde se většinou v pátek snažíme utíct a vyjít někam do přírody a zapnout na to aspoň na ty dva dny, než se zase v neděli večer vrátíme do města. A použili jsme dva vjemy, jeden zahraniční, jeden tuzemský. Zahraniční bylo to, že to jsou různé street poliční party a block party, které se používají všude, jak v zámoří, tak například v Anglii, ve Francii. To znamená použít tu ulici na jeden den minimálně trošku jinak. Vytáhnout stoly a tak dále. A takto stavíme týden mobility v Praze. Jsme slavili 2005-2006. To znamená, do pěší zóny jsme dali ekologická auta a takto jsme my pojímali udržitelnou dopravu. To znamená, konvenčně ulice jsou pro auta, tak je můžeme udělat trošku méně škodlivé. A my jsme si řekli, že se pokusíme to město zažít ještě trošku jinak. A vznikl ten pádem projekt, o kterém tady budu chvíli ještě mluvit, Zažít město jinak. To je seriál už tudíž sousedských slaností, kde se snažíme tu ulici použít více nejenom pro ty auta, ale vlastně pro zájmy a koníčky sousedů a vlastně místních. V tomto případě tedy Pražanů. A celá akce začala v roce 2005, což byla jednodenní akce v rámci týdne mobility, Evropského týdne mobility, kdy naše občanské sdružení, v tomto případě to bylo jenom na jednom místě, prvních 8 let, na Smetanově nábřeží s krásným výhledem na Pražský hrad, kdy jsme my sami udělali produkci, zajistili všechno, vytáhli stánky, různé divadelní vystoupení a za 9 let z toho vznikl koncept, kdy vlastně ta sousedská slavnost je jakási zóna, kdy celý ten prostor ulice vyparkujete, většinou teda občas už tam nějaký auta, a zakážete vlastně vjezd autů na jeden den tím, že ho doplníte velkou škálu různých aktivit, prakticky tím, čím chcete, ať je to kulturní, společenské aktivity, napečete štrůdly, vytáhnete si vlastní prostě věci, sednete si doprostřed ulice, pokud tam jezdí tramvaje, a zkrátka si pustíte si film, posloucháte hudbu, či pro introverty si prostě jenom sednete na chodník a sedíte. A s tím, že nakonec to dopadlo tak, že v letošním roce, po 8 letech, jsme měli takovýchto 39 lokalit a pak, jak už tady kluci z Ostravy říkali, tak ještě do Ostravy a do Olomouce jsme expandovali. A s tím, že zatímco všichni máme jakýsi společný cíl, a to je, že upozorňuje na udržitelnou dopravu, tak to je takové jakési kliše. A pak jestli si pod tím člověk nic nepředstaví, co to znamená udržitelná doprava. Dá se říct, že ve městě chceme dokázat toho, aby se vše nežilo nějakým stresem aut, ale také nahlížení, že prostě v tom ve městě můžete trávit volný čas a můžete spolu komunikovat. A tu komunikaci jsme použili jako nástroj. To znamená, zatímco cíl je udržitelná doprava, tak nástroj je spolupráce. A to je komunitní spolupráce. To znamená, každá ta lokalita si mezi sebou řeší, co vlastně, na co oni chtějí upozornit. To znamená, není to tak, že se jednoho dne v automatu probudíme a řekneme, že všichni budeme prosazovat to, kulturní akce či tak, ale každá ta lokalita z těch 39 vlastně se sama vybírá zájem, na co chce upozornit. Jestli se jedná o oživení veřejného prostoru, poukází na nějaký problém a tak dále a tak dále. To znamená, v našem případě my pouze zaštiťujeme a propagujeme celou akci, ale jak kluci z Ostravy můžou říct, vlastně je to absolutně ten program na nich, jak se ho vytvoří. A v zásadě několik asi 4 specifika, na které se nejvíce zaměřujeme, spíše ty místní koordinátoři. První je vůbec zapojit ty místní do spolupráce. Ono se zdá jakési, jakože je to normální, ale my jsme vlastně zjistili, že často si ty místní vůbec neznají, ty sousedé. Nevíte, že tam máte prostě divadlo, nevíte, že jsou tam neziskové organizace a tak dále. Druhá věc je samozřejmě poukázat na to, že všude musí parkovat auta, zejména například v historickém centru, ale že to auto a ten dopravní prostředek musí být jediný, co bude pro to město nějak jakoby jako určující. To znamená, že sami jsme se potkali s tím problémem, že na jeden den vyparkovat auto je prostě obrovský problém, zejména jakoby psychický.
Další věc je vlastně oživení toho prostoru. Nejedná se pouze o dopravu jako takovou, ale jedná se i taky, že ve městě je strašně moc šedých zón, které už jenom tím, že jsou prostě prázdné a neobývané, tak se nějakým způsobem pojímáme negativně, se jich bojíme. A tady poslední věc je propojování a bojování s jakousi jakoby vytváření get, jak společenských, tak různých zámových. Tady vidíte, jak jsme si krásně zaspívali na Ondřejovém piáně s paníma z života 90, průměrný věk asi 85, kde jsme si zpívali lidové básně a písně a tak dále. A pokusili jsme se ten veřejný prostor nebo ten lokalitu kolem nás trošičku oživit a uvědomit si, že ten městský stres prostě nemusí být jakoby každodenní záležitostí. Tak a v zásadě, co je teda tím konečným cílem zažít město jinak, že skutečně to není každý den jíst štrůdl a tak dále, ale je to proces. Je to administrativní proces, navštívili jsme 65. odbor dopravy a už jenom to, že komunikujete s úřady a s jinými různými aktéry, tak je důležité, že poukazujete na různé chyby. Zjistíte, že prostě chybí vyhlášky, jsou špatně stanovené ceny a tak dále. Ono to zní jako maličkost, ale když pak ušetříte 30 tisíc, tak se to taky hodí. A další věc je to, že se snažíme udělat něco, co má nějaký výstup. To znamená, že například už jsou části, které si to dělají sami, které si ze sousedské stavnosti sami organizují a tak dále a tak dále. A taky, že potom je zkrátka jiná poptávka. Rozšiřujeme se do několika měst České republiky a tak dále. A ten konečný cíl, který doufáme, že nebude tak daleko od nás, je vlastně zažít město normálně. To znamená, to, co my děláme, jsou jakési zásahy do toho prostoru, kdy si ty úředníci a ostatní obrněji vydrží to na jeden den, že teda vyparkujeme 40 dní z Praze a pak to zase půjde do normálních kolejí. A my se snažíme ukázat, že ten veřejný prostor může jít jinak v normálních kolejích. Děkuji.